Takže čaute lidi, já vás tady vítám u mého dalšího videa a dneska tady máme hru jménem Clash Royale a jak už jste mohli vidět, tak přemýšlím nad tím, že bychom mohli do budoucna možná udělat nějakou sérii, která by se jmenovala Moje cesta nebo Naše cesta do a nějakou arénu. Teď jsem třeba v aréně 5, takže by to byla Naše cesta do arény 6. A natáčel bych, jak bojuju, jak se snažím dostat do té arény a takové věci. Samozřejmě to záleží čistě a jenom na vás. Podle počtu lajků, komentů a takových věcí to ještě zhodnotím. Takže to záleží jenom a jenom na vás, takže tak. Takže toto bude komentovaný let's play, nevím, asi nebude moc těch komentovaných let's playů z té série Moje cesta do, protože já to spíše natáčím večer, když moc nemluvím. Právě že, ani teďka, já jsem se teďka před chvílikou probudil, tak se nedivte, že mám takový unavný hlas. Doufám, že vám to moc nebude vadit. A já si myslím, že můžeme jít na to. No a je to teda tím, že já vždycky to natáčím večer, když se nudím, tak si jenom tak hraju, tak bych to natáčel. Tak jo, tak už to má cenu obkecávat a jdeme na to. Tak, hazínám sem Baby Dragona, tak já mu ho tady hodím též. Tak tam hodím ještě miniony, až se to měří na něho, takhle. Potvora jedna, to tam hodil. OK, tak já tam hodím ještě... Počkej, honem, potřebuji to zrcadlo. Dobré, počkej. Dobrá, ani jednu ránu, fuj, ještě že tak. Když bouchne, tak to mi nevadí až tak moc. Tak, minioni, pojď. Já si myslím, že... No... Jo, ta věž by se mohla zničit, ne? Jo, pojď. To si děláš srandu, ne? Já ji zničím potom pojízdem, ale... Já to potřebuji teďka ubránit. Sakra. Já nic nemám teďka, já nic nemám. Takhle, šup. Ne. Kurník, nech to, ne. Já nechci prohrát, já už chci být v 6. areně. Já už jsem tam mohl být tolikrát, ale já jsem to teďka dlouho nehrál. No, jasné. Takže vypadá to, že bitva prohrána bez tak. No. Honem, prosím, já to chci vyhrát. Ale s tou víčkou už trápný, ty vole. Všude musí jazit víčku, ten debil. Hej, na srdci nic nebude. Aha, on ty miniony hodí do toho, to je inteligent, tyjo. Pojď. Aha, takže, no, bitva prohrána, jsem to říkal, ne? Jo, on jde tam, takže ho si všímat nemusím. Zas tu víčku, hej. Já si potom budu muset udělat asi nějaký dobrý deck, nebo já už nevím. Já mám dobrý deck, ale já nevím proč, prostě mi to nejde vůbec s ním. To musím to udržet, prosím, ne, nic mi nezničíš. Haha, ty kráso. No, tak jsem prohrál, no, já už to nechám. Bože. OK, GG. Tak jo, no. Hele. Takže nám tady píše, je tady to MMIK. Není, kamaráde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119
Tak, jméno další průlov. Můžete vidět, že mám 1500 těch pohárků a potřebuji 1700 do další arény. A strašně se do té arény těším, je to moje oblíbená aréna. A je tam i moje oblíbená legendárka, Sparky. Kurník ze zvíčka, já je úplně nenávidím. Aha, to si neudělal dobře, kamaráde, to si neudělal dobře. Jelikož Xbox stojí 6 a víčka 5, tak mi je jasné, že teďka nemáš skoro žádné body jako. Aha, to ti tak pomohlo ty šipy, tyjo. To si mohl nechat, jak tam hodím army, třeba. Nebo hordu milion. Prosím. Jo. To je jedna, teď půjdeme na druhou asi. Ne. Jo, dobré, to je taky zničená. Sledujte to. Já se ale musím dívat na ty miniony. Jako na ty nepřátelské, jo. Ne. Jo, dobré, to nezničí. Tak není zničená, skoro. On má Sparkyho, děláte si srandu? Cože? Moment. Jak můžu mít Sparkyho, když je v 5. a není, on je v 6. Počkej, to je jako cheater nebo propadl z té areny? To si děláš prdel, ne? Jak může mít Sparkyho? Já ho chci taky. Chudák se tam učí. Ten Xbox mě, hej. Nech to, Xbox, nech to bejt. Teď přemýšlím, co hodit, protože já tady teď skoro nic nemám. Ty miliony jsou celkem drazí, jako teďka za 6. Já si počkám, co hodí on, protože vyhrávám. Jestli nehodí nic, tak vyhraju. Jo, takže to má po armádě a teď jedeme. Pojď, Wizarda tam hodím. Ne. Nic. Dobré. Jo, hej, ty vogo, ještě že tak. Nič to, Peka, pojď. A do té víčky. Jo. Prosím. Vidíme tam rage ještě. A honem. No jakože nic moc, ale hodí. Ale hodí se to. Vyhrál jsem. Jo. Dobře, jo. 27 pohárku plus, jo, tyjo, to se hodí, super. A když tak mi do komentářů tady pod tohle video napište, jestli byste chtěli nějaké informační video, jakože jak by probíhala tahle série nebo něco takového. Aha, takže mám 150. Aha, tyjo. Sparky, tady je Sparky. Oblíbená kartička, tyjo. Já bych za ní dal všechno. A jdeme do bitvy. Nebudeme to zdržovat. Okay. Hraješ? Ha. Nic nebude. Kurník. Ten Wizard do ně... Děláš si srandu? Zabij ho. Pouštím. Jo. Nebouchneš, dobré, nebouchneš. Tak, šup. Ale no tak. Mám zrcadlo. Já jsem kdysi házel vždycky 2 peky a to je úplně super, že prostě obě dvě dají limit za 400, jo. Tím pádem, no, já teďka ne to, že, ale potom ubereš 800, když obě dvě dají jednu ránu, to se strašně hodí, já jsem to vždycky takhle dělal.
Nebo kdysi, nedávno. Hej. Zabij toho Wizarda, prosím. Já tam potřebuji hodit toho, jo. Ale ve vzduchu zabít nemůže, jáj. Cip. Dobře. Už to selek. Co on vůbec neútočí, všimněte si toho? On jenom brání, on nic jiného nedělá. On vůbec neútočí. Vidíte to? On neútočí, on jenom brání. Tak pojď ty frére. Ježi, on nezabije 4 skeletony, ta peka, děláš si srandu? Nic nebude. Prdelky. On tam furt posílal ty balony, já nechápu proč. Stejně se tam žádný balon ještě nedostal. Hej, zase! Jděte s těma skeletonama už do řítí. Já nechápu, jak ta peka, ona nezabíjá ani 4 skeletony, hej, to je velmi taková nubovská. Toho Grindra, jo. Zabijte ju. Ne, prosím, ne. Ne, do prdele. Ježišmarja, do říti. Bože, to jsem si jako, že 2 bitvy a vydělal jsem si jako kdyby jenom 2, protože jsem teďka přišel, že, zase o několik. Bože můj. Taky level 7, no tak to už bude problém, že, ale... Tak vyzkoušíme, jestli je AFK, něco tady dáme. Good luck. A schválně si za tanks... Nedal. A není AFK. Bože, děláte si srandu? Já si musím udělat asi nějaký lepší deck, nebo já už nevím, hej. Nic nebude. To je výhoda, že oni nepůjdou do té věže, oni půjdou první do těch skeletonů. OK, zatím se neviděl, že měl něco letajícího. Něco jako ty šípy a tak. No, jako to bychom mohli zabít, ne? Jo. A tak, on teďka nebude mít body. Kurník. Ta peka, pojď. Ha, pojď. Teď je bez bodu. Pojď. No. Ne. Nedoježeš, kamaráde. Takže má pověží, super. Hej, děláš si srandu? Nic tu věž. Šup. A ještě 2 rány. Hopa, hop, jo. Je to už je vlastně zrychlené. A já si říkám, jak to, že mám tolik bodů furt. Kámo, pojď. Teď mám armádu jak svině. Vidíš ho? A pojď.
kurník, on mě tam všechny povraždil. Dobré, mu to asi vyhráne, pokud nemá... Dobré, ta peka půjde na něho, takže win. Nestihneš, kamaráde, win. Easy win, GG. 30 pátky plus, super. Tak jo, už nám přibývají penízky, aj pěkně. 1533 pohárků, jako, no. Jako, já bych potřeboval po těch 1600, aby jsem se cítil dobře. Já ani nevím, jak dlouho natočíme, 15 minut, jo. Aha, tak a teď pojď. Ty. Kurníku jsem chtěl říct, že ty šity použil špatně, nepoužil. Proč používá základní věci? Jako to mám výhodu, jo, jakože nevadí mi to, ale proč je používá? Level 4 jenom? Tak to jestli prohraju, tak to bude mega fail. Víš to? On má jenom základní věci. Lol. On má asi no, říkám, on má malý level asi. Já měl bych útočit, nejenom bránit, že? Ok, tak přitvrdíme. Ty tam nechám, ať mi to trošku tu vyšpole. Hej, on si dělá srandu ze mě. Pipík. Jeden. Hej, on používá základní věci a dává mě jak nic. To si děláte srandu ze mě? Ještě mám to zrcadlo. A teď jestli hodíš šipy, tak je to cheater, protože nemůže mít 2x šipy za sebou. Jako ale není špatný, je celkem dobrý soupeř, podle mě by z něho potom mohl být nějaký boss jako. A to, že má level 4, má základní karty, tak mě dává jakože fakt hodně. Ale pojď, zrychli se, čas. A teď už ti ukážeme, já teď už ti to ukážu. Šup, hoď tam ty šipy, tak, super. Hej, to je taková svině. On tam má nějakou taktiku normálně, on hází šipy na miniony jenom. Pak má toho bombera, to má na skeleton army. Jinak hází všechno na všechno, že asi. A teď poletí šipy, ne? No ty vole. Teď tam hodí bombera, pokud ho má. No! Kámo, tak je to debil? On je debil, kámo, on je debil. Já good game. Ještě jsem neprohrál ty debile. Ty vole, mě mohl porazit. On mě nějaké taktiky bez tak vole. Já se z takového ale dotárny nikdy nedostanu. Já vždycky prohraju, vyhraju. Nebo takhle, vyhraju, prohraju. Já už nevím, ty vole. Mám to otevřít? Já asi ne, já si to budu šetřit potom na tady toto. Počkej, to je od levelu 8, já mám level 7. Já nevím, jak si udělat pořádný deck. V decku bych řekl, že by měla být... Já mám tady nějaký blbej jenom, to jsem zkoušel. Něco drahého bych dal do decku. Což bych dal asi tady toho, protože ten je celkem dobrý. Pak si tam 100% dám zrcadlo, protože to je pro mě přímo. Malou peku. Sakra. Malou peku. Potom něco letajícího, levného, takže třeba ty. Nějakou budovu, že mě nepadlo X-bow třeba.
Tak, něco proti army. Ještě si tam dám minion hordu taky. Počkej, kde je? Tady je. Takže tu používám tak jako hodně. A já nevím, a ještě něco. Mohl bych něco házecího, že? Okay. Rage, jo, rage nemám, no. Takhle. Vyzkoušíme takhle jednu bitvu a už ukončím tohle video, protože já už nevím, jak dlouho můžu natáčet. Co to je? Já jsem si to... Já jsem tam měl ještě jedno místo, jo, aha. Logic. A já fikl? Ne, sakra, škoda. Aha, teď nebudu nic házet, a on taky ne, já tam hodím ten X-bow. To nemůžu teďka nic hodit do vzduchu, já jsem říkal, že tohle ten deck bude úplně nahnit. Jsem měl dát spíše tam ten. No jasné. To mám prohrané, protože tenhle deck je úplně na hovno. Bože. Děkuji. To jdu sem. A když tak jdu na tuhle budovu a nejdu mi na tu velkou. Jak byl player? On mě chce nechat vyhrát, nebo co? Potřebuju obranu. Jo, přesně, tam na to jsem chtěla vyšel. Bez prdele. Nice! On teďka nemá nic zlítajícího, takže mu vlastně všechno zabiju, že? No i když ta peka. Ok, hodíme to tam ještě takto. Rychle něco na zem. Už mu to nejde, už mu to nejde. Bum, bouchni, jo. Ale nevím, co s tím deckem, jestli si ho mám nechat. No, jako není špatný, jo, ale... Ne. Tak jo, ti to tam zničí a teď musím bránit. Ne. No, tak jsem prohrál, no. Děkuji ti. Bože, já už na to nemám nervy. Ach jo, takže tohle by bylo pro toto video všechno. Já se s vámi prozatím loučím a u příštího videa čau a zeskladám si nějaký lepší deck. Čau. Čau.